Má lásko, nevpouštěj do hradu žádného dalšího cizince. Vložila si jim do rukou zbraně, kterými mohou zničit vše, co máš. Z tvého světa, který již není světem mým, mi bude scházet jen jedno. Tvoje něžné polibky. Byla bych tě milovala navždy. Alžběto, zašla si příliš daleko. Všechno, co žije, musí zemřít a zemřeš i ty bez ohledu na to, co uděláš. Krása je i v tom, když dovolíš času, aby činil, co jeho jest. Nikdo neví, jestli to, co spatřila v zrcadle, viděla, protože jí měkké ranní světlo ozářilo tvář tak podivným způsobem, nebo protože jí začal slábnout rozum. Zůstaneš na hradě. Postaráme se o tebe, dokud se nezahojíš. Paní hraběnka ti to posílá. Hraběnko, co se to děje? Dáváš mi něco nádherného. Něco, co jsem už ztratila. Ale kdy to přestane? Až budeš prázdná, mé dítě. Je to Boží vůle. Říká se, že takhle to s těmi vraždami začalo. Ve své šílené touze po věčném mládí a kráse potřebovala čerstvou krev. Víc a víc krve. Bože, je snad špatné zůstat krásná a mladá. Všude kolem je krása. Říká se, že díky té kleci dokázala nechat dívky zcela vykrvácet, aniž by i jen trocha krve přišla na zmar. Počet vražd prudce rostl. Svědkové tvrdili, že zahubila až 10 dívek měsíčně. Napsal jsem Alžbětě mnoho listů, ale nikdy jsem od ní nedostal ani jediný. Měsíce ubíhaly a Alžběta trávila u dvora méně a méně času. Do Vídně jezdila jen na návštěvu za dětmi. Tvrdila, že se musí zabývat válkou, ale mezi lidmi začaly pomalu kolovat zvěsti, že se drží na čachticích kvůli svým hrůzným praktikám. Svědkové později tvrdili, že mrtvé dívky byly pohozené po lesích kolem hradu, ale většina těl se nikdy nenašla.
Zachyťte tu krev, než přijde na zmar. Kéž bych se byla narodila jako muž. Zabila bych v bitvě tisíce, zmocnila bych se cizích zemí, upalovala čarodějnice, byla bych hrdina. Možná je to tak, že nejsi nic než mýtus. Řekové si pro všechno vytvářeli bohy, protože nemohli pochopit, proč vzniklo moře, proč vzniká láska, proč je smrt. My jsme si stvořili tebe, abychom uspokojili a nasytili svůj strach a nevědomost, protože máme tolik otázek a tak málo odpovědí. Ve svých modlitbách jsem tě prosila, abys mi odpustil mé strašlivé hříchy. Jaký je rozdíl mezi řádným pohřbem a tím, když mrtvolu pohodí vlkům? Svěcená voda je prostě jen špinavá voda. Proč se tak bojím smrti? Protože nevěřím v tebe ani ve věčnou duši. Až zemřu, mé tělo schnije a nic ze mě nezbude. Láska je dýka, která se mi zabodla do týla. Jestli nejsi jen mýtus, odpusť mi moje hříchy a dej mi krev, abych zůstala mladá. Děkuji ti, můj pane.